Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server Sofi.cz V tomto videu se podíváme na hru Terraria Ano, klasický let's play na Terrarii, díl po dílu, nic nepřeskočíme, nic nevynecháme, na všechno se zaměříme Takže toto je moje nová postava, ne úplně nová, chtěl jsem si projít trošku světu Tvě světa, abych nevypadal jako úplný magor, jsem si zopakoval ty základní principy Což bylo celkem úspěšné No a nyní si postavíme svůj vlastní domeček a pojďme se na základní první noc, která vás čeká v Terrary, což je tato noc. Doufám, že na nás neskočí nějaká horda zombíků, to by nebylo vůbec vtipné. Takže pokud jste viděli předchozí video, v jsme hlásili, že budeme pořádat akce s fanoušky, konkrétně hraní Terrarie s fanoušky, takže pokud máte Terrary a máte chuť si zahrát multiplayer s několika lidmi, tak rozhodně sledujte náš kanál, protože tam budeme uveřejňovat datum a místo, kde se vlastně bude multiplayer konat. Budeme, jak už jsem říkal, stavět hrady, budeme zabíjet bossy, budeme nějaké si PvP a zombík přichází na scénu. Takže já pokacím tenhle strom a vrhneme se na zombíka. A druhý zombík, aby, mu, aby nám to nebylo líto, tak máme dva. Že ho zkusím ubodat. Dal jsem tři? Dal jsem mu tři, nebo on dal mi tři? On mi dává za 15, to je celkem nefér. A ah, to je zajímavé, takže je byl jaký secret, no v každém případě je to variabilita oproti tomu, jak to bylo v předchozí verzi. A už já nevím, kolik to bylo, do dokonce, to byla naposledy, co jsem to hrál, dokonce u kamaráda. Takže od tam, od tam je naše video a jak jsem si tak všiml, tak se změnilo ale hodně věcí. Takže já budu vypadat stejně jako úplný nováček do téhle hry, i když to přesto není moc pravda. Takže zombici jsou téměř dole. Výborně, a já jsem si všiml, že tady je jakýsi kámen. A dva králíčky, co tady děláte ve vodě? Což co mají rádi? Dobře, my si vytěžíme tenhle kámen a postavíme si hrad. Ano, hrad, ne dům, hrad. A když říkám hrad, tak já myslím hrad. Představ si si nějaký hrad. Ne, ten je malý, chci větší, chci největší hrad, který si umíte představit. Ano, tohle bude přesně náš hrad, obrovský. Ale chce, chce, to jméno. No a jméno jsem ještě nevymyslel, doufám že mě napadne, než udělám tady tenhle krok, ale evidentně ne. Takže musíme vymyslet jméno. Dobrá, jméno nějakého hradu, takže mě nenapadá jenom Wolfenstein, <laughs> ten hrad. <laughs> a proč ne? Tak budíš náš hrad jménem Sophie Stein. Nezní to vůbec divně, zní to úplně normálně, takže náš hrad se bude jmenovat Sofištain. Tak, teďka si vyrobíme pár pochodní, protože tady pekel nad. OU, oh, už Maria, to je nových věcí, co to je? Loom, ani nevím, co to znamená, dresser, bench, to je úžasný. Ne, co to je, co to je, Ty... ah to je úplně úžasné, já jsem úplně ohromený tohle hrou, jaký často updateují a samé nové věci. Takže máme první pochodeň a konečně nějaké světlo a přichází opět náš nemrtvý, mrtvý, ne mrtvý nemrtvý přítel. Takže mrtvý, nemrtvý příteli, že to je vlastně takový kontest, neboli souboj, neboli soutěž v tom, kdo mi rychleji klikat, vzhledem k tomu, že on moc nekliká, tak jsem to vyhrál, dokonce jsem mu dal kryt za čtyři. Takže ale jediná věc, kterou teďka potřebujeme, je kámen, aby jsme si vytvořili naše zdi pro obrovský hrad Sofistein. Takže by to chtělo, aby jsem našel jakýsi kámen. Ty jsou celkem velké stromy, ty. Počkaj, já jsem měl granát. Měl? Měl jsem granát, už nemám. Chtěl by to kámen, nechce se mi moc vzdalovat. Co je tohle? Kámen, dobře, ale bych chtěl trošku větší. Větší úložiště kamene. A nechci se zase moc vzdalovat od domu, protože... A ah, tady, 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 Máme moc kamene. Když všechny tento kámen vytěžím, abych, aby zdi Sofisteinu byly pevné a bezpečné. A vidíme tam dole vpravo dva zombíky. Kteří tam mají evidentně party, takže je nebudeme rušit. To by bylo velmi, velmi nevychované. Tak. Výborně, tohle by jsme měli. A ještě tady, chtěl by to... Jak se to jmenovalo? Dynamit, nebo granát, nebo... Oho, měď, my jsme našli měď. Naše první... No vlastně ne, už jsem našel jednu měď. Takže, ale budeme přesírat. Naše první měď. Toto je naše úplně první měděné uložiště mědi. No, asi. A, <laughs> a takže z toho si vyrobíme helmy. A Bůh ví, co ještě. Takže nás zleva jde zombie, který zabil králíčka. Otázka zní, proč to udělal, jestli králička neměla rád, ale ono by bylo celkem hodné, kdybychom se s tím zabíkem prohodili a já bych ho vlastně, hm, mm. kdybych ho, a ah, hvězda, Máme hvězdu, ať to znamená, co to znamená. Jo, já už vím, na co je hvězda. Hvězda doplňuje manu a pokud jí máte 10, tak se vám vytvoří mana. Když se podíváte teďka do pravého horního rohu, já tam nemám nic. Měl bych tam mít manu. A zabíjení zombiku je celkem nuda, takže se na to vykašleme, najdeme si nějaký tady tohle. A uděláme to trošku chytře. A zombici za náma nemůžou. Takže my jsme tady úplně bezpečí, jak můžete vidět, už začíná svítat, začíná být ráno. Když takhle jsme přečkali první noc, doslova jsme se zabarikádovali, tam je plno zombíků, kdybych měl ten granát ještě, tak bych ho tam hodil. Tak, kámen bude pomalu, pomalu ale jistě natěžen. Výborně, zombíci se stáhli z obrazovky a hodlají zmizet, protože den, denní světlo jim nedělá moc dobře. No a my už jsme vytěžili tady tohle úložiště a najdeme si vhodné místo. Já už jsem si ho vlastně našel dřív, tuhle pochodnici vezmu, protože se mi bude hodit. Tak. A jdeme si postavit s první zdi Sofisteinu. Tak, vyskoč. Tak tady tahle tráva, to se musí posekat. Zítra ráno vezmu sekačku a všechno to posekám. Protože to se mi ani trochu nelíbí. Tak. Hop, výborně. Takže tady je náš pan nápověda, pan otazník. Ale na toho my kašleme teďka. Takže tady uděláme zhruba základ, ať to máme úvody, vody, ať tam máme vlastně takový příkop. Co to je? Co to je? Dřevo v zemi? Co to je? Aha, to bylo nějaké bugle. <laughs> Už jsem se celkem lekl, že dřevo roste i v zemi. Pravděpodobně roste, kořeny, ale ne, my chceme teďka trošku, trošku hlíny, aby jsme si vyrovnali terén. Tak. Aby jsme měli, trošku si to dáme sem. A máme vyrovnaný terén a můžeme začít. A tady zase mi roste nějaká travička. Zelená, tu nechceme. A nyní, kolik máme kamene 91, to by mělo stačit. Takže, co to je? Zombík, ale ne, tak já to udělám, To i. A... Co kdybych tě vhodil do jamy lvové a utlouk tě? No, tak tě prostě utluču a nebo nožem tě prostě ubodám. No, vzhledem k tomu, že mám dřevěnou zbraň, tak toho zombíka teoreticky jenom lechtám a on se mi hlasitě směje. Mrtvý, výborně, děkuji. Tak, a začneme dělat zdi. Takže nejdřív začneme tady. Tady bude první obrovská vysoká zeď. Není zase tak velká, jak jsem čekal, nevadí. Tohle bude vlastně takové první patro, kde budou takový sklep, kde budou. Aha, co kde si teď, zombíku? Kde budou uh, různé kraftící věci, potom pece, si pamatuju, že tu jsou a tak dále. Takže my si vyrobíme. Že jsme si vytvořili tohle? To je velký soudek plný piva, ale ne. My chceme. Tohle se bude rozhodně hodit, potom bychom chtěli stůl ne, tohle půjde jinam, dveře rozhodně. A tuhle kamenou zeď, ale nevím, jestli na to vystačí, ale mělo by to vystačit. Protože ten náš dům je teoreticky jenom, jenom zeď, což není vůbec vtipné, takže my teďka musíme udělat jak kdyby zadní zeď. Tak. No a já mám takový skromný, no já jsem přesah! dokonce dvakrát, já mám takový skromný pocit, že nám to nevíde, ale možná se pletu Že to bude první sídlo, první jak kdyby, vstup do Sofie Obrovského hradu, ale ne, já to myslím opravdu vážně, když někdo řekne, řekne Když, když někdo řekne, udělám velký hrad, tak, tak lže, protože neviděl tady tenhle Tohle bude hrad, ježíši. maria, já mám z něho strach už teďka Takže teďka vykutáme jak kdyby vchod Který musí být myslím tři bloky vysoký a teďka sem pláceme dveře tak máme dveře, výborně, a zombie to tuší, že už mám dveře a že se ke mně nějak dostat, ale bohužel neumí skákat. Něuma. Takže teďka plásneme zeď, zeď, pec a můžeme vytvářet železo, měď a můžeme vlastně tavit ty drahé kovy, které jsme našli během naší legendární poutě. Takže, ale já jsem ještě našel truhlu, která se rozhodně bude hodit. Takže já ji plácnu. Můžu ji plácnout tady nahoru? Ne, tak co děláš? A ah, já mám nápad, já si tady udělám takový sklep Sklep se zásobama Kde budu schovávat vždycky kouzelné věci A mimo jiné truhly, konkrétně truhly A teďka tam nahážu všechny věci, které se mi rozhodně nebudou teďka hodit Takže tohle rovnou smažu, smaž se um, jak se to smaže? Smaž se, pravím? Nebo no, budu to ignorovat takže hvězdu, hvězdu zatím nevyužiju, takže tu tam rozhodně hodím Potom, železo, to se bude hodit A to je tak vlastně, a ještě tohle No že, taky nebudu zrovna nějak extra potřebovat Tak, ale, já tady musím udělat Tu blbost. Jak se to jmenovalo a, a. Tady tohle Přesně tohle, takže já to Tady nějaký Sliz má evidentně rád vodu Vyslova, dostal Takže, toto je naše sklepení, tajné, o něm nikdo neví, tak ho prosím nikomu neříkejte. No a vzhledem k tomu, že už je den a nemělo by být tolik zombíků, tak se můžeme vydat dál. Kolik má tohle video? Zhruba 10 minut, tak to nevadí, to si bude sice uploadovat asi tak věčně, ale nevadí. V levou jsme byli, takže teďka půjdeme doleva, podíváme se, jak to tam vypadá. A já tuším, že budu mít problém, anebo ne, já to kaž, anebo jo, když si mám ještě jednu tuhle platformu, protože já vím, že ona se mi bude hodit. Co je to? Nějaký error. Už není, už je to dokonalé. Tak. Takže teďka zavřu, ať se mi tam nedostane nějaký nezvaný host. Tohle sliza zkusím zabít. Z gel. Zvis, sliza, ono mi vlastně plavat. Já se půjdu podívat do hlubin a vzhledem k to... Hlubiny jsou evidentně hlubší, než jsem hlupák. Či... Já jsem umřel. Ne, ještě ne, ale umřu, protože já jsem vůl skočil do vody a vůbec se neodhadl, jak ona je hluboká. Takže teďka počkáme, až se náš super utopí. Což je celkem morbidní a drastické, ale bohužel, co se dá dělat. Bohužel, co se dá dělat, dobře. A abych na to příště nezapomněl, protože já se znám, tak si tam, je, tam, tam uděláme... Eh, jak se tomu říká? Ceruly. Ceruly uděláme. A varujeme všechny ostatní blázny, kteří by měli takový bláhový nápad, jako jsme měli právě my, že tam rozhodně cesta nevede. Takže ale ještě jsem chtěl zmínit, že mám jakousi pavučinu, ze které bychom mohli teoreticky udělat hedvábí a ze kterého bychom mohli teoreticky udělat postel, ale jak jste slyšeli všecko je jenom teoreticky, protože to... Proč to nemůžu udělat? Jo, já, tak já jsem si vlastně všiml, že tady je... Jo, takže ono to je udělané úplně fikaně, že nejvíc, že musíte mít, jak jsem říká stav. A potom teprve můžete utkat hedvábí, což je celkem co síla. Dobře, ale v každém případě postel stejně nemůžeme udělat, nevadí. Takže teďka tam jdeme... Uh, tady dáme... Ceduly. Evidentně ne, a já udělám tohle, aby jsme ji tady mohli dát, protože ať vademe všechny ostatní, prosím, položte zde, dobře. Dáme tady... Pekelně... Mhm, evidentně ne, pekelně hluboká, zase ne, jáma. Kdyby náhodou chtěl někdo jí, projít kolem, tak ať ho to odradí. Mě by to teda odradilo, já mám popravdu strach. <laughs> Ale proč jsem si udělal tu platformu? Proto, abych mu nemusel stavit různé ty. A, A kroliček. oni jsem slyšel, že se dají nějak ochočit. Duhví. No, ví, že vlevo cesta nevede, dokud si nekoupíme asi nějaký Titanic, který by přeplul tady tuhle bezenu jamu. No a vypadá to, že bychom se měli rozloučit. Toto byl první díl Terraria. Dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout, my budeme rádi za každý like. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, anebo se podívat na náš YouTube profil, protože nás velmi potěší každá návštěva.